Co byste vzkázal začínajícím ředitelům na českých školách? Ze svých mnoha konkurzů, které jsem měl jako radní pro školství Zlínského kraje, vím, že to není jednoduché se do takového konkurzu přihlásit a ještě méně jednoduché je převzít tu odpovědnost za školu a skutečně změnit povahu třeba školy, která upadá nebo je průměrná. Obdivuju vás a přál bych vám hodně energie, protože v současné době po covidu a teď aktuálně s válkou na Ukrajině se na školy skutečně valí hodně a ve většině případů jsou ředitelé ti, kdo jsou tím prvním nárazníkem, na které to dopadá skutečně nejvíc. Chtěl bych vám říct, ať se nebojíte spolupracovat s organizacemi, jako je Národní pedagogický institut, jako je Učitel naživo. Ať zkusíte na sobě pracovat, protože to ve výsledku pomůže celé škole a hlavně dětem ve škole.